chlapi stejně. Já, to byla paráda, když si představím, co všechno jsme byli schopní udělat pro to, aby jsme se ulili, co? To už dneska ani nejde, to by jsme byli sami proti sobě. Kurva drát, já tyjo, si pamatuju, jak jsem se zahrabal metr pod zem, měl jsem brčko, abych mohl dejchat a dva dny jsem tam vydržel, než jsem měl hlad. Si pamatuju, to byl krásný for. Nebo jak jsme se domluvili tady s Radkem, že nasimuluje nějaký zranění a budeme do nemocnice. Jo, jo. A on si opravdu urval tu ruku. Opravdu, jak se držela zuby rechty. A nebo pamatujete si, když jsme tenkrát simulovali, že mě tady kousla chmelová liška, že mám vzteklinu. Jak jsem v lavůrku ručičkama dělal pěnu a dával ti kolem huby, no to bylo no, a když na to agronom přišel, že taková liška není, tak jsme říkali, sorry, tak to byla asi chmelová šiška. Byla to normálně, ale jako jo, diverze. Snažili jsme se ten režim trošku potopit, ne? Ta revoluce začíná na chmelu. Jo. Měl jsi pravdu, to jsme začali my, ale nám to potom vzali, že jo, samozřejmě. Normálně s náma vyjebali, no, pojď se, kde jsme teďko. To byla chmelová revoluce a ne sametová, to ať mi nikdo neříká. Kdyby my jsme to nerozložili tady, že jsme nezačali tím prostě, že třeba prostě, že jo, trakturku trošku odbrzdíš ty lanko a tak. Nebo nasypeš cukr do nádrže, že jo. Přesně, to je škoda mluvit, ukáž, tahle ta hrlína. Ještě já se tady vytáhl brčko někomu, ono se furt maká, člověče. To chlapi nic se nezměnilo.